Ahoj, já jsem Maki a vítám vás dneska zase u dalšího videjka. Dnes už videjko sice vyšlo, ale znova jsem ho zase dala do soukromího, protože tam nebyly slyšet kluci, což mě naštvalo, ale bohužel. A teď už uvidíte opravdu, doufám, že tam budou slyšet. Ještě to radši zkontroluju, ale jinak tohleto videjka opět je na tajněčku, kdo to neviděl samozřejmě. A je to vlastně se Savitarem a Rizrikem, kdy jsme hráli střílečky. A určitě mi napište do komentářů, jestli se vám to líbí takovýhle videjka a teď už si užijte videjko. Hele, tak dáme ještě poslední hru a dáme, počkej, Area 51? Tak nás se není. Ale ak bude Vendali proti nám, já na to kašlu. Dáme, no dobře, tak Arena, Arena, je to tady ta mapa. Co to je? Basic. Tak tady by se hodila snipa. Já to jsme snipili s Vendalim. A Savitar prohrával. Aha, a brečel. No, ano, jasné. A ne? Proti komu jsem? Proti mě a Rizrikovi. Aaaa, chci bojovat proti Savitarovi. Jseš se s ním. Maky, musím se snažit. Jo. Ale teďka nemám zlema. Savitare, musí se snažit. Já se snažím. Málo. No. Zabil jsem Rizrika. Bylo ti jedno hávko. Ok, no to má někdo taky jistý skin. No, zabil jsem ti. Haha. Promiň, Vendo. Hej. Co to bylo za smích? Ježiši. Má snipu. Čo? Maky, ahoj. Ne, tam jich bylo jak much. Dva si tu jak much. Dva si tady jak much, ha, už tam snajpa není. Daj, daj, daj. O, tak teda ty má libovou zbraň. Boomer is rigged, mrtvý. Kolik vás tu je? O můj bože. Apokalypsa. Nemám 18 skillů už. A to vzal jako kdyby. Já nevím. Savitare. Já si pak dám, sekla jsem se v člověku. Nice, konečně. Vy chodíte nahoru, nebo oni, vaši lidi chodí nahoru? Hodně jich je nahoře, no. No však ano, to je nejlepší spod asi. A Rizrik chodí nahoru. Jo. Já teďka zkouším Rizrik kempí. Já si snipu. Ne, dávaj si. Jo, máš hustý skin růžovej. Je to nápor. Na té zbraní? Jo. Viď? Růžovoučkej. Jo. Nedávaj si snipu, prosím. Si snipu, mám. Ne, tuto zbraň si nebudu dávat. Dobrej, kjo. Ti, jeden. Zbraní, kjo, se snipou. A ze mne je to taková de osoba. Rizriku, ty to? Snipuješ nebo ne? Jo. Ven, jo, mě to s ním moc nejde. Jsou srabáci ty snajpři. Jo no, hlavně že jste měl včera taky, viď. Pšt. Jo. Oh, Savitare. Ale tak hrozný snajpci. Savitare, snaž se. Snažím se, díko. Málo. Černá. Tak, pšt. Haha. Daj. Dobrej, další kill. Už čtyři kill se snipou. Oh. To je lepší, než to nabíhat. Já? Budem říkat zase piu piu. Piu piu. Já jsem zapomněl. Prej, už jsem zapomněl. Sniperovi a Rizrik. Vážně jsem Rizrika dal P90 na dálku. Ale na dálku P90 jako. Já to taky nechápu. Rizrik, it's time to stop. No. Yes. Hele, tak kde jste všichni? Ne, sakra, někdo mě najftu. To nevadí. Ne, ne, ne. Máš další tě. Jo, to snipla se nelíbí. Aha. Ahoj, Maki. Assist, jej. Ahoj, Benu. Co to? Jak tam umrl? Co se bytle, Míš? Vendo, už umíš slovensky?
Však áno, ja hovorím po slovensky. Ježišmaria. No čo hovoríš, Savitar? No čo, ľubí sa ti? Nebo ľubíš moju slovenščinu? Počkej, kto řekl slovenčinu, nebo co to řekl? Ja neviem, slovenčína, čína. Slovenčína. Že jo? Co to bylo? Do prčice zase tam mají snipu. Ne. Já si dám snipu. Tady snipa není špatná. Trochu no. Jako není to nejlehčí se to ještě. Rabam bam bam. To se těší na šikanovaně v Arsenalu. Ne. Jo. Mám snipe. Piu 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 piu. Barabum barabam bum. Ještě se vytere, pojď. Střílej. Maki, stoj. Do prčic. A nechci stát. Moc se hejbu. Já moc, hodně. Tak já začnu běhat do kolečka. Je. Oh. Maki stůj a Maki stála. V pozoru. Ano. Au. Rizri, co ty? Ne, myslím já. Ha, jasné. Mě tady něco vypsalo, že Rizri CZ. To to asi je. Aha, Rizri. Já si zdálo. Ti zdálo? Měl jsi sny bludy. Takovej velký ping, že padá dvě hodiny. Vstáň, dostáň. Kurňa! Ha, ha. Kdy tě zabil? Nevím, mám 65 kg. 65? No. Magor. Jaký McMaster, či jak se volal. Teď to bude hned na plýmech, protože mu to jde. Jo, no. Kam stoupne ego. A- Ale... Stop, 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 stop. Proč? Okay, aha! Stop sniping. Kukísek. Tady je nějaký. Čekaj, my to vyhneme. Ježiš, on všade reklamuje svůj kanál. Ty jsi tam celkem jen teďka odletěl. Koukám, no. Počkej, on reklamuje? Tam, jo, on reklamuje svůj kanál. Reklamuje, ale aha. To je na jednu ránu. My jsme to... Dobrý no, vyhrali. Tak jsem vyhrál. Jej, Viktory. No a polovinu Q dal. No, já. To je docela smutný. Jako jo, no. Kolikže jsem jich dal? 75, no? Mám pistol. A, už mám konečně jinou pistol. Už mám konečně jinou pistol. Maky, kolik dá seš, prosím tě? Úplně jako vzadu. Maky je poslední. Já jsem no, pro, já jsem si zasekla s tou... No prostě s debilní zbraní. A je poslední z týmu jenom, takže dobrý. No vidíte. Vážně dostávám headshot. Kolik vás tam je? A proč chodím tak pomalu? To všichni. To je úplně nejvíc na hovne. Já vím, by měli a... Večkem. Hej, jak to, že mám vendali to tak viac kilov? Hacker, hackuje, report. Já ti dám hackera. Ježišmarja, mně tohle vůbec nejde. To vůbec nevadí. Já si taky myslím. Ty vo... Tu mají každý rocket launcher, prečo? Já mám jenom hook. Double barrel. Mně to zničí. Ale... Já jsem na to zabud... Podělaný look. Meteorit, že jo? To bude špatný. Zbraň. Je, mám to. Jak to? It's time to stop. Ty, já jsem to mal už dvakrát, mi to vždycky mi ten kill vzali. Aha. No a zase, vždycky uhne. Dobrý, mám to. Proč se tady někdo jmenuje Meteorit? Vždycky jsem si všiml. Já nevím. To byl asi Meteorit, který padl do Arsenalu. Ježišmarja, mám teda blbou zbraně jako vado. A má
mám luk. Co je za zbyt na 27? No právě taková koule modrá. Já nesnáším snipy tady, tak. Nejvíc. Fuj, snipa. Snipy jsou nejhorší tady. Jo, strašně pomalý si s ním. Já teďko dělám piu piu piu. A nebo ta. Já dělám piu piu piu. Piu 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 piu. Já mám taky už ty koule. Pítomej luk. Už máte piu, taky piu. Koule, jo? No. To je dobře, možná, že je máte. Snipa je taká na prd. Ale dal jsem s ním headshot. To šťastný. Ježiš, já se s tím ani netrfím už, jo. Aha. Jau? Dobrej. Nie, proč je tu tak veľa ľudí? Zrazu. Já už mám pistolku. Já mám... Nožík. Ty už máš nožík? Ne, Já mám pistolku teďka. To nic nebylo. A mám nožík. Teď já z koho? Já mám dvě hřiny. Proč tady někdo dolítá? Yes. To si děláš srandu. Oh, tak to by mě naštvalo, Vendo. Proč máme pizzu? To jako fakt hážu po lidech pizzu? Já jsem taky červený. Rizriku. Teda, Savitar. Aha. Když to je tak špatná. Barabababam, už se mi darí. No, mě ne. Aha. Karma. Co dostalo karmu? No nechci být furt na ty pojebaný pláži. Brbum. Mě nechápu třeba to, že máš shotgunu a na dálku se shotgunu zabiješ lidi. Wait, that's it. To dává strašně velký damage. Hej, čo? Ty koko, zle tam strel granát, alebo čo to bolo, bombu. Už aj Rizriko vypíče, ne? Co to? To by bylo dobrý, kdyby mu písal ten nejistý týpek. Opět ten hanák, ten mě štval. Ten mě štval. Ježiš, já jsem teďka úplně odletěla. No. Ne, mužke. Jo, dobré, to není mužke. Je hrozný, jak Makina vůbec nemluví, jak se soustředí. Ale kdyby mi to aspoň šlo, kdybych se jako soustředila. To vůbec nevadí. Mě vadí, když někdo jiný hovorí a hrám. Tady mi nevadí. Někdo jiný hovoří, protože Savitar je stichá. Ty Savitare, nestříhej furt po mně. Nebo začne zpívat, Savitare. Jo, dívejte. Pendel nějak začne zpívat impasivně. Ne. Nič také. Ale... No tak. Hej, ľudia tam písali, že jsi zpíval krásně. Ano, zpíval si krásně. Můžeš ještě jednou, klidně. Ne. Ne, Vašek, Venda. Teda... Ne, Vašek, Venda, jasně. Ne, Vašek, Savitar. Ne, lepší. A proč ne? Lebo já nevím lyrics, ale já slova. Co neumíš hovorit? Umím. A co neumíš? Ježišmarja, vážně, teďka mám Luka šíp. Jo, ten jsem taky měl. Chapuj! Barabum, barabum, barabum. Maky dole. Čau. Pomsta, jdem iba na Vendaleho. Jo. Mušketa, nie! Najhoršia zbraň, podľa mňa. Ne, poď sem. Ne, ona sa tak dlho nabíja. Ahoj. Time to stop. Kurňa, ta mušketa je na prd. Já vím. Jo! Mám, už nemám. Díky bohu. Aha. Čepa, proč jsou tady samý odstřelovačky? Nevím. Oh, tato pištolka je jak dobrá. Stačí podržet na tu pištol? Jo, stačí. Oh, nice.
Taky už jí nemám dobrý. Ona strašně rychle střela. Stačí udržet, by the way. Jo. Na čo jsem mu to poradil? Darma budu šikanovat. Když ta mušketa jak dlouho strašně nabíjí, to je úplně na prd. Já vím. Hrozné. Já jsem si to vybo na vendalimu. Jo. Zmetek. Je to jaká pizza. A bum! Ne. To je chuj. Když ta mušketa byla pěkně teda na prd. Jo, já vím. A už mi to šlo líp, ne? Jo. A i mě. Toho, to nikoho nezajímá. Nespíval si. Přesně. Já nebudu zpívat. Spívej. Spívej. Jasně, já budu se natáčet. Ne, proč? To by bylo moc jednoduchý. Co dáme? Nevím, něco klikni. Harry z Rig je dlouho ticho. No, tak já, můžeš... Já, on je mi tak tím pádem můžeš zpívat. Jdu modrej. No, teďka ti neuslyší, uslyšíme tě jenom my. No, tak počkej, zaspívám toto. Ta-da-da. Penc. Umři. Jako to už bylo všechno? Ne, asi to ano. Ufa. To bylo teda pěkně trapný. To teda. Ježiš, já se s ním netrafím. Impossible. Oh, bože, ticho. Blbá pusa. No pojď, impossible, pojď, včera ti to šlo krásně. Jak včera jsi zpíval? Jojo, chvilku jsi to zpíval. A určitě nech... teraz nepozerám těž. Chvilku jsi to zpíval. No tak teda ano, to byl jeho kusek. No, tak pojď ještě jednou. Stejně, když se tak Vendo, budem sticha, jo? Teďka sticha. Dobře. Jej, můžeme vás zabíjat. Sobě tady, začne zpívat. Nie, já nechcem. Ale chceš, ještě o tom nevíš. Já nám řeknu tohle. Impossible. Víš, konec. Já zpíval jsem vám. Pěkně trapné. No vždyť, tak je to to bylo nic moc. No vždyť to, tak to bych se mi řekl i v reálu. Aha, naprcanej kořen s náma hraje. Jo? A hlavně, že s náma telefonovat nechtěl. Nechce sámu. Stále první. Vážně mám, co to jako je? Bumerang? Co to no jako to je? Jsem měl už předtím, no. To máš teprve teď? Jo. Co to je? Ty to máš u třináctky. Aha. Ty už máš konec, co bys jako chtěl, že jo? No. Že já jsem ráda, že se vůbec někde trefím. Cože? Jo, Vendale ti tady pomoval. Co? Já to věděl. Já? Jo. A jak? No pomlouval se. Oni mě tady šikanují, že mám zpívat. Nedělej to. Já vím, nemám to dělat. Je to past. Já vím. Jo, na prcený koreně se mnou. Haha. Počkej, oni už vem si, ty si ratuju, aha. Čus. Čau. Vyhrál jsem. Já byl tak do pěti štěstí, to dohrát. Aha. On má hacky.